Čau lidi, moje jméno je Morgan a já vás vítám u dalšího dílu z modpacku Attack of the B Team. A dneska se pokusíme trochu udělat nějaké věci, ale nevím vůbec jaký. Nejspíš si uděláme nějaký enchanting table nebo něco, jak můžete vidět, tak mám 58. level a nechce se mi to pořád nosit u sebe, protože když umřeme, tak o to všechno zase přijdeme. Jinak, jak si můžete všimnout, mám tady trochu menší bordel, trochu jsem to tady představoval, nebo snažil jsem se to propojit všechny ty hopry a tak. Krátce to funguje to, ale zasykávají se tam ty věci v hopru, takže to budu muset nejspíš předělat nebo se podívat na nějaký video, kde jak to udělat tak, aby se to tam nezasekávalo. Hele, ona je na co asi. Tak se domů vyspíme. Tak, a jdeme na věc. Chci si udělat tohleto, kde to je? Enchanting, tady auto enchantment table. To se nám bude hodit, protože ty XPčka přeci jen budeme moc využít alespoň. Takže na to jsem si připravil snad trochu, mám dokonce i nějakou kůži, papír, všechno možný, co bych měl mít. A chtěl jsem si udělat tanky a Expert Rhyne, nebo jak se to jmenuje, přesně, udělá, jak tanky jsou. Jsou z Glass Painu, ok, ty by šly. A jak se dělá, co jsem to říkal před chvíli, XP něco, Expert Rhyne, nebo něco takového. Tady, Expert Rhyne. A ten je z Iron Baru, takže to není těžký. To se udělá... Počkej, jak se dělají Iron Bary? Tak to? Jo. A z těch Iron Baru, když to dám všechno do kola, tak máme Expert Rhyne. Takže tu máme zatím jednu věc. Tak, já si ještě tady, když už jsem u toho, uděláme si i menší farmičku na kravičky. A já bych tady měl mít schovaný někde ty nety, nebo jak se tomu nadává net... Tady, tohleto, safari nety s krávama, takže tohleto potvrdíme a tohleto potvrdíme, počkáme, až tam to sem přijede, ještě to tam budu muset zadělat, protože to vypadá strašně. Tak, šup, krabičky potyky mni. Tak a máme všechno, já si myslím, že skoro jo, až na to sklo teda. Hele, tady je dokonce nice, tak to jsem ani nevěděl, že to máme nějaký sklo, protože jsem to dlouho nehrál zase. Tak a tohle by mělo být takto, nepletuli se, koukám, že to ani nevystačí a já potřebuju, takhle to necháme zatím býti a potřebujeme udělat si enchanting table. Enchanting table, ten se dělá z 2 diamantů, jo a potřebujeme papír, jasně. Takže, tedy papír, knížku. To se dělá takto? Ne? Tak přesně naopak? Že musí být víc toho a... Ne, říkám naopak, sakra, proč to dělám vždycky špatně? Takto? Jo. Když si jich pár uděláme rovnou. Děláme si z toho ten enchant. Tady to pryč. Šup a šup. Tak, máme normální enchanting table. A já rovnou dodělám ty ostatní knížky. Tak, a máme jich 38. Koukám, že toho máme málo. Potřebujeme více sugarcaneu. Já jsem tady měl v truhle, myslím. Tady. A tady tam asi nemáme žádný co. Sugar. Máme jeden, no. Tak to nám je celkem k prdu. Momentálně. Kolik nám z tohoto? 19. Udělá se z toho nějaký papír? Mohlo by ne. Ale ono to nevíde. Potřebujeme ještě jednu. Haha. Jo, jasně. Člověk potřebuje jednu tu. Tak se rovnou podíváme na sugarcane, na naší farmu, kterou tam mám postavenou. Ups. Jinak na tady ty village vesnici jsem na tím moc nepracoval. Omluvte, musím si trochu to. Tak, nic jsem tady teda nedělal, nic jsem to nepřestavoval, nic, jsou tam nějaký villageři, ale moc se nechtějí množit, jak jsem tak zjistil, nevím, možná už zase vymřeli všichni, že si tady vezmeme pár sugarcane, to by mohlo stačit, potřebujeme jenom přeci jednu knížku ještě, abychom měli 15 těch enchant booků, ne, booků, jak se tomu říká, no prostě tu knihovnu, wow, teďka se mi to začalo lagovat, úplně mega, nevím proč. Pustý. Tak, když to dáme to, tak by to mělo už víti. Šup, šup, šup. Máme jich 45 a budeme potřebovat více dřeva. Více dřeva, více dřeva. si ho vezmu radši všechno, kdyby náhodou. Šupy do presto, mohlo by to být teda rychlejší ten přenos, ale tak co se dá dělat. Musíme počkat přece jen. Tak jo, pár steků nám tady vypadalo. To všechno potom vrátíme, když tak zpátky. Děláme to tak a šup, a šup, a šup. Tak, vyšlo nám to perfektně. A rovnou si uděláme ten speciální enchanting table a ten byl redstone. Takhle iron. Mám potošení. Ano, auto enchantment table. Já se napodívám, jak dlouho natáčíme, protože jsem si to zapomněl hodit na druhou obrazovku. Tak, teď to už to perfektně vidím všechno. Šup. A našel jsem si tady takový místečko, kde bych to mohl udělat. Asi nejspíš tady by to bylo. To tak vidím zatím, provizorně. A uvidíme, jestli použijeme i tyhle ty bloky, nejspíš asi ano. A jak by to tady vycházelo? Nejspíš tady, co někde. Tak. Tady je ten enchanting table. My potřebujeme dokola. Opět je. Aha. Už to člověk dlouho nehrál, ani vanilu. Tak v tom má člověk guláš trochu. Jasně, tohle to by mělo být ono, ne? Tak a tak. To když tak dodělám tu knihovnu ještě časem. Tak jo, a tady jsou potřeba ty expy, který nemáme samozřejmě. A proto si uděláme tady takhle menší díru pod to. Tak a to nám nevyjde. Možná ještě takhle. Ups, to jsem rozbil moc. To jsem zase nechtěl. Tak, takto a teďka když to dáme všechno tak, tak nám to nevyjde. Já jsem ale počítář tohleto. Ale tohleto se dá rozbít. Tak tohle rozbijem taky teda. A to mám rychlej krumpáč, tyjo, a nejde to rozbít skoro. Tak, a teďka nám stejnak jedna přebývá. No to je jedno, to dodělám když to v offscreenu. S tím člověk teďka momentálně nic nenadělá. A když hodíme ten Expert Rhyne sem, tak by ten tank to měl všechno absorbovat do sebe, pokud si nepletu. No, něco to bere. Tak uvidíme, až nám to sebere všechny ty. No, už se to tam čerpá všechno. Už tam to tady pěkně sítí, takhle zeleně. Těma Liquid XPčkama, nebo jak se tomu nadává. Wow, to tady budeme ale na strašně dlouho. Ano, to půjde čím dál tím rychlejc, mám takový pocit. Prostě ta čára pojede a budeme to mít hnedka z krku. Doufejme teda. Jestli ne, tak to bude dosti špatné. Tak co? Jenom se najíme, ne? Když už tady stojíme takhle teďka. Dáme si papu. Původně jsem přemýšlel, že bychom dneska zabili bose, ale nemám k tomu potřebné věci zatím teďka. Protože bychom museli začít s Witcherem mod a ten mod, já nevím, jestli se to vyplatí v singleplayeru. V multiplayeru určitě jo, protože se s tím dají dobře trolit lidi, ale v singlu si myslím, že to nemá skoro žádný využití. Wow, nám to skoro ani nevyjde ty XPčka, takže to je skoro plný. Nice, budu to muset prostě potom doplnit všechno. Tak a teďka by se to mělo správně nějako extra. Já se tam teďka nedostanu, protože počkat. Jo. Auto extract, ne. Auto eject, ne. Auto drink. Oh, ano to. Či dá se to nějak otočit? Ono by se to mělo z toho brát nějako. Ale já si nespomínám, jak to má být. Spodek to neukáže, ne? Jenom takhle ty kraje. Wow, tak to jsem si docela teďka zavařil, protože to nefunguje jaksi. No. Ha! To budeme se ještě asi potom zjistit, protože to jaksi nefachá. Nefachá nám to. A prečo? Nechci, aby to fungovalo. Prostě ten spodek nejde nějak označit, mi přijde. Kdyby to šlo, tak ono by se to mělo automaticky vzít. A nebo taky ne, což je taky docela možný. Jedině, že bych tam napojil nějakou trubku, ale to sem nechce. A možná i ty tanky zůstaví v tom ty Liquid XP, to můžeme... No, nebudu to zkoušet radši. Radši ne, ještě to budeme pokoušet takhle pitomně. Schválně, já zkusím tady někde rozlít vodu. Tak, a jde to z toho vybrat? Jo, jde. XP bucket. Když to narvu do toho, tak to do toho nenarvu, protože... Počkat, autodrink, no. To prostě do toho nejde vložit nějako. Ha. Tak to nechápu celkem. Tak kolik to se bere? 2000, jo. OK. Dobrý vědět celkem. Tak to bychom měli ten enchanting, budu se teda muset podívat na tom internetu, jak to s tím fakt je. A když tady jsme, tak ještě potřebujeme crafting, to máme tady v našem baráčku. Tam jste, myslím, z Witcher modu, Villager? Je to tak? Ne, tak to je ten z necromancy, myslím. No, myslím, že to je necromancy. Tak to se taky možná někdy na to podívám, protože si můžete vytvořit nějaký svý, dejme tomu, ne sluhy, prostě takový kreatury, dejme tomu, řeknu to na to. Tak, děláme si pár plotů, ať můžeme těm krabičkám dát pěkně prostor. Ještě víc možná, ještě víc a ještě víc. Tak šup, 64, to by možná mohlo stačit. A ještě se rovnou uděláme jedny dvířka, pokud si dobře vzpomínám, jo. Tak to. Šup, šup a šup. Ale začíná nám pomalu noc. Což není přijatelný zrovna moc, ale... Hold, to budeme muset tady udělat co nejrychleji. Tak jo, bude jim tohleto stačit, tenhle prostor? Já si myslím, že asi jo. Zatím je necháme tady, než je to... Trochu zautomatizujeme, aby je to brídilo samo, respektive rozmnožovalo. A časem je budeme i třeba zabít. To se ještě uvidí všechno. Tak a když máme ty safarinety, tak moment, já jsem chtěl ještě dát tu fence gateu. Tam. Potřebujeme sekeru někde tady. Ok, tak dáme třeba vstup tady dejme tomu. Hodíme to sem teda. Tak, šup, jedna kráva, druhá kráva a můžeme je pomalu tady začít rozmnožovat, což bychom vlastně čistě teoreticky mohli už teď. Tam je nějaká bitka, radši se vyspíme, ale to se musím dát zase do normálního módu. Tak šup, spínkáme se pěkně. Tak šup, šupit prostor, to je hotové. Ale tady ten backpack tady necháme. Pořád se tam látěj, jo? Ach jo, co tam zase dělají, pane bože. Bude to muset tady ještě víc osvětlit asi. Myslím si, že to je dost, ale očividně ne. A teď jsem zapomněl, co jsem chtěl udělat. Jo, rozmnožit ty kravičky. Tady máme wheat nějaký. Takže pohodička. Tak kde jste zombíci? Já vás rozdrtím teďka. Přeníme se na netopíra. Teď tady žádný zombíci už nejsou, asi schořeli. No tak vidíte, co hašíte tady. Ale je tady slyšet někde. Já tě slyšel. What? Ne tady ty jeskyni? Ha, lol. Overkill jsme dostali, zabili jsme ho na jednu ránu, no. Tenhle meč je strašně OP totiž. Což je super. Pořád tady slyším ještě dalšího někde. Ha, to tam asi necháme. Jak by se tam dostat někde dolů? To je jedno, necháme to býti. Rozmnožíme tady krabičky, tak a časem si uděláme tady ten autobreeder. A bude to všechno automatizovaný a my budeme všichni spokojení. Ups, lagy. OK. No, každopádně máme sice 15 minut natočeno, ale pro dnešek si myslím, že to bude stačit, takový kratší díl. Takže doufám, že se vám toto video líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like, po případě odběr, pokud ho nemáte, a určitě se podívejte na moji facebookovou stránku, která bude v popisu videa. Takže jo, zatím se mějte a u příštího videa zatím čus.